Zavřete na chvíli oči a představte si starověký Egypt. Co přesně vidíte? Obrovské sluncem rozpálené pyramidy v Gíze týčící se k nebi. Majestátní sfingu hledící do věčnosti. Zlatou posmrtnou masku faraona Tutanchamona a údolí plná skrytých hrobek. Většina světa věří, že právě tady příběh Egypta začíná, že se tato velkolepá civilizace objevila z ničeho nic, v plné síle, z horkého pouštního písku. Ale co když vám dnes řeknu, že všechno, co jste se učili ve škole, je jen samotný konec jednoho mnohem staršího, hlubšího a mnohem záhadnějšího příběhu? Skutečné dějiny starověkého Egypta totiž nezačaly s prvním faraonem. Začaly tisíce a tisíce let předtím, než byl položen první kámen jakékoliv pyramidy. Dnes vás vezmu na epickou, fascinující cestu zpět v čase. Do doby, o které se v běžných učebnicích dějepisu vůbec nemluví. Odhalíme svět, kde neexistovali žádní králové s korunami. Ale přesto se zde rodily základy největší civilizace lidských dějin. Zjistíme, kdo ovládal údolí Nilu před dynastií faraonů. Objevíme tajemná protoměsta, kde se formovala lidská moc, a podíváme se na překvapivou a zásadní roli, kterou v této temné době hrály ženy. Vítejte ve světě před faraony. Naše cesta ale nezačíná na březích řeky Nilu. Začíná na místě, které byste dnes pravděpodobně považovali za nejhorší místo pro vznik života na zemi. Uprostřed nekonečné spalující a smrtící pouště Sahara. Ale pokud bychom se strojem času přesunuli o 10 000 let zpět, do období zvaného holocení klimatické optimum, nepoznali byste to tu. Kolem roku 8000 před naším letopočtem nebyla Sahara pouští. Byla to obrovská, svěží a nádherně zelená savana. Představte si nekonečné travnaté pláně, které se vlní v teplém větru. Obrovská třpitivá sladkovodní jezera a dlouhé řeky plné ryb. Byla to krajina, kde se potulovala obří stáda slonů, žiraf, antilop a divokého dobytka. A v tomto zeleném ráji žili lidé, naši dávní předkové. Byli to lovci a sběrači, nomádi, kteří putovali touto bohatou krajinou, lovili divokou zvěř a shromažďovali divoké obilí. Tito lidé po sobě nezanechali pyramidy z kamene, ale zanechali nám něco stejně magického. Hluboko na jihozápadě dnešního Egypta, v odlehlé a dnes zcela nehostinné oblasti Gilf Kebír, objevili badatelé jeskyně. A v těchto jeskyních našli na stěnách dechberoucí, tisíce let staré malby, výjevy zachycující lidi, jak plavou v hluboké vodě. Ano, čtete správně. Plavci uprostřed dnešní Sahary. Slavná jeskyně plavců je tichým, barevným a naprosto fascinujícím svědectvím o světě, který už dávno neexistuje. Tito lidé ze zelené Sahary vytvořili vůbec první rané formy náboženství a spirituality. Začali uctívat zvířata, zejména divoký dobytek, který jim dával maso a kůži. Uctívali slunce, které jim dávalo teplo, a vodu, která znamenala život. Položili tak absolutní psychologický základ pro božstva, která o tisíce let později uctívali kněží v egyptských chrámech. Ale nic netrvá věčně. Planeta Země má své vlastní, neúprosné cykly. Kolem roku 5000 před naším letopočtem se stalo něco strašlivého. Monzunové deště, které po tisíciletí přinášely na Saharu životadárnou vodu, se náhle začaly posouvat směrem na jih. Zelená, bujná savana začala pomalu, ale naprosto nezadržitelně umírat. Jezera začala vysychat a měnit se ve slanou, popraskanou krustu. Tráva uschla a změnila se v prach. Zvířata začala umírat žízní a masově migrovat, a s nimi i lidé. Zelený ráj se nemilosrdně měnil v to, čím je Sahara dnes, v obrovský smrtící oceán písku a kamení. Nastala apokalypsa, která tyto dávné kmeny donutila k zoufalému kroku. Museli opustit domovy svých předků a vydat se na strastiplnou cestu za přežitím. Všichni hledali jedinou věc – vodu. A existovalo jediné místo, které jim mohlo poskytnout spásu. Obrovská, mocná a věčná řeka, která si razila cestu nehostinnou krajinou na východě, řeka Nil. Právě tato dramatická a děsivá změna klimatu byla tou hlavní neviditelnou silou,
která donutila rozptýlené kmeny nomádů, aby se shromáždili na jednom úzkém pruhu úrodné země podél břehů Nilu. A přesně v tomto okamžiku, v tomto zoufalém boji o přežití uprostřed klimatické katastrofy, se začalo rodit to, co dnes známe jako starověký Egypt. Údolí Nilu, do kterého tito zoufalí nomádi ze zelené Sahary před zhruba 6 000 lety dorazili, ale vůbec nepřipomínalo ten klidný, organizovaný a úrodný ráj, jaký známe z pozdějších egyptských maleb. Zapomeňte na pečlivě zavlažovaná pole a zlaté lány pšenice. Tenkrát to bylo divoké, neskrocené a smrtelně nebezpečné místo. Byla to obrovská, neprostupná džungle rákosí, papyru a hlubokých, zapáchajících bažin. Vody Nilu se hemžily obřími, krvelačnými krokodýly, kteří číhali na každém kroku, a stády agresivních hrochů, kteří dokázali převrátit a rozbít tehdejší primitivní rákosové čluny na třísky. Vzduch byl hustý, plný komárů přenášejících malárii. Přesto tu byla jedna věc, která vyvážila všechno toto nebezpečí. Voda. Nekonečný, životodárný proud vody uprostřed rostoucí pouště. Lidé, kteří sem přišli, už neměli kam jít. Za nimi byla jen spalující smrt v písku. A tak se museli adaptovat. Z lovců a sběračů, kteří tisíciletí volně kráčeli za stády zvířat, se museli stát lidé svázaní s půdou. Začali se učit, jak tuto obrovskou řeku pochopit, jak využít její pravidelné každoroční ničivé záplavy k tomu, aby do bažin zaseli první zrna divoké pšenice a ječmene. Začali kácet rákos, odvodňovat bažiny a stavět si první trvalé přístřežky z bahna a proutí. Zrodila se největší revoluce v lidských dějinách. Zemědělská revoluce na březích Nilu. Z této drsné a těžké zkoušky přežití se kolem roku 4400 před naším letopočtem v Horním Egyptě na jihu dnešní země vynořila první skutečně fascinující a organizovaná společnost. Archeologové ji dnes nazývají badárská kultura, neboli kultura badárí. Pokud hledáte úplné pravzory budoucích mocných Egypťanů, musíte se podívat na ně. Lidé kultury badárí ještě nežili ve velkých městech a nestavěli kamenné chrámy. Žili v malých, oddělených vesnicích rozesetých podél řeky. Ale jejich mysl a jejich schopnosti už začínaly být neuvěřitelně sofistikované. Byli to mistři ve výrobě keramiky. Nešlo jen o obyčejné misky na jídlo. Tvořili neuvěřitelně jemnou, ručně hlazenou keramiku s tenkými stěnami. Typické pro ně byly nádoby s jasně červeným tělem a temně černým leštěným okrajem, čehož dosahovali velmi složitým procesem vypalování v popelu. To nebylo jen pouhé řemeslo k přežití. Bylo to umění. Důkaz, že tito dávní lidé už měli čas, touhu a potřebu tvořit něco krásného. Znamenalo to, že díky zemědělství už nemuseli bojovat o život každý den, měli přebytek jídla. A to jim uvolnilo ruce i mysl k přemýšlení. Ale to absolutně nejvíce šokující a nejvýznamnější, co nám kultura badárí zanechala, se nenachází v pozůstatcích jejich domů, ale o kousek dál, na okraji nehostinné pouště, v jejich hrobech. Tisíce let předtím, než byli faraoni se všemi poctami ukládáni do sarkofágů v údolí králů, začali lidé v Badárí pohřbívat své mrtvé s podivuhodnou, pečlivou úctou a fascinujícím rituálem. Mrtvé tělo nebylo jen tak pohozeno dravcům nebo bezmyšlenkovitě zakopáno. Bylo opatrně zabaleno do teplých zvířecích kůží nebo jemně spletených rákosových rohoží a uloženo do mělké oválné jámy v horkém pouštním písku. A teď to nejdůležitější. Tělo bylo vždy, bez výjimky, uloženo ve skrčené prenatální poloze. Jakoby spalo v děloze matky. Hlava mrtvého vždy směřovala přesně na jih a jeho obličej se díval na západ. Směrem, kde zapadalo slunce. Proč právě tam? Protože tito lidé pozorováním přírody a hvězd dospěli k hlubokému a převratnému přesvědčení. Věřili, že stejně jako slunce každý večer zemře na západním horizontu pouště, aby se každé ráno znovu zrodilo na východě nad Nilem, tak ani lidský život nekončí posledním vydechnutím. Zrodila se vůbec první doložená víra v posmrtný život v údolí Nilu.
Tento okamžik je jedním z nejdůležitějších milníků v lidské psychologii. Znamená to, že se tito lidé přestali bát smrti jako definitivního konce. Považovali ji za pouhý přechod, spánek před znovuzrozením v jiném světě. A protože do tohoto jiného světa potřebovali výbavu, nenacházíme v badárských hrobech jen lidské kosti. Nacházíme tam pečlivě uložené dary, nádoby s jídlem a vodou na dlouhou cestu. Nádherné hřebeny jemně vyřezávané ze slonoviny, šperky z lastur, měděné korálky a obrovské těžké náramky. A také něco velmi specifického – břidlicové palety. Tyto ploché, tmavé kameny sloužily k drcení malachitu, zeleného minerálu, ze kterého si vyráběli oční stíny a barvy na obličej. Líčení nebylo jen znakem marnivosti nebo krásy. Mělo hluboký magický a praktický význam. Chránilo jejich oči před ostrým odrazem pouštního slunce a léčilo oční infekce z prachu a much. Pohřební rituály badárí nám ukazují společnost, která už nebyla jen tlupou primitivů. Byla to společnost s vírou, rodinnými pouty a obrovským citem pro duchovní svět. Právě zde, v těchto mělkých hrobech v písku, leží to pravé semínko budoucí egyptské posedlosti věčným životem, mumifikací a stavbou nebeských hrobek. Ale to nebylo všechno. Z hrobů kultury badárí archeologové zjistili ještě jednu naprosto ohromující věc, která úplně přepisuje náš pohled na to, jak byl starověký Egypt izolovaný. Ale o tom už za chvíli. Zmínil jsem ale ještě jeden šokující objev v badárských hrobech, věc, která archeology naprosto ohromila. Co to bylo? Odpověď leží v tom, z jakého materiálu byly vyrobeny jejich nejcennější předměty. Když vědci zkoumali šperky těchto dávných zemědělců, nalezli u nich tyrkys, který musel pocházet ze vzdáleného a drsného Sinajského poloostrova. Našli tam ozdobné mušle, které se vyskytují až u dalekého Rudého moře. A co víc, našli tam stopy po nádherném drahém modrém kameni, zvaném lapis lazuli. A tento kámen se v tehdejším světě těžil na jediném známém místě, v drsných horách dnešního Afghánistánu, tisíce a tisíce kilometrů daleko. Co to znamená? Znamená to něco neuvěřitelného. Znamená to, že předdynastický Egypt nebyl ani zdaleka tak izolovaný, jak jsme si mysleli. Tisíce let před prvními faraony, dávno předtím, než lidstvo vynalezlo kolo nebo domestikovalo koně, existovala na zemi gigantická, spletitá a nebezpečná pavučina obchodních cest. Dávní nomádi a první odvážní obchodníci překonávali smrtící pouště a horstva pešky, jen aby si vyměňovali luxusní zboží a suroviny. Už tehdy byl Egypt pevně napojen na dalekou Asii a Blízký východ. Byla to pulzující žíla dávného světa. A právě teď, když mluvíme o spojování dávných světů a odhalování tajemství, která mění historii, je ideální čas se na vteřinu zastavit. Pokud vás fascinuje objevování ztracených civilizací a chcete s námi pokračovat v této epické cestě proti proudu času, klikněte na tlačítko odběru pod tímto videem a nezapomeňte nám dát ten like. Váš zájem a podpora jsou naším pomyslným Nilem, který dává život a energii dalším takovým dokumentům. Zmáčkněte to, než nás tu všechny zasype písečná bouře. A schválně, napište nám dolů do komentářů, tušili jste, že Egypťané obchodovali s Asií už před 6000 lety? Teď ale zpět k naší cestě. Čas neúprosně plynul a údolí Nilu se začalo dramaticky měnit. Kolem roku 4000 před naším letopočtem se ta nenápadná, klidná a spirituální kultura badárí začala transformovat do něčeho mnohem většího, dravějšího a organizovanějšího. Zrodila se mocná kultura Nakáda a s ní přišla do egyptského světa naprostá revoluce. Změnila se pravidla hry, malé, roztroušené a rovnocenné vesnice se začaly spojovat do větších celků. Úspěšné zemědělství a neustále rostoucí počet obyvatel znamenaly jednu zásadní věc. Zemědělská půda na březích Nilu začala být nesmírně cenná a začal jí být nedostatek. A kde je cenná půda, tam přichází tvrdá konkurence. Kde je konkurence, tam nevyhnutelně vzniká konflikt. V kultuře Nakáda
už nevidíme jen společnost rovnocenných zemědělců. Poprvé v egyptských dějinách se zde před našima očima rodí společenská hierarchie a elita. Hroby v tomto období se totiž začínají brutálně lišit. Zatímco většina běžných lidí je stále pohřbívána jednoduše do malých jam, hrstka vyvolených náčelníků začíná odpočívat v obrovských, složitě stavěných obdélníkových hrobkách obložených dřevem. A co je s nimi pohřbíváno? Nejen jídlo, ale nepředstavitelný luxus, zbraně, zlaté ozdoby a obrovské množství drahých kovů. To je absolutní přelom. Znamená to, že pravěká společnost se s konečnou platností rozdělila na vládce a ovládané, na mocné a poddané. Tito noví vládci ale neovládali lidi jen prostřednictvím víry a magie. Ovládali je silou, strachem a násilím. Hlavním a nejobávanějším symbolem moci v kultuře Nakáda se stal kamenný palcát s hlavicí ve tvaru hrušky. Byla to brutální, těžká a neuvěřitelně smrtící zbraň, upevněná na dřevěné rukojeti, určená k jedinému účelu – prorazit nebo rozbít lebku nepříteli v boji zblízka. Vůdcové kultury Nakáda byli elitní válečníci. Bojovali o území, krvavě se přetahovali o kontrolu nad luxusními obchodními cestami a snažili se ovládnout samotný tok Nilu. Z těchto drsných, nekompromisních, zlatem a krví ověšených náčelníků se pomalu, ale jistě stávali první praotcové budoucích faraonů. Jejich centra moci rostla a z blátivých vesnic se měnila v první skutečná protoměsta, chráněná hradbami. A jedno z těchto měst se brzy mělo stát naprostým středobodem celého rodícího se impéria. Tajemné místo, kde sídlili vládci s mocí nad životem a smrtí. Místo, které dodnes nahání archeologům posvátnou hrůzu a úctu. Město Sokola. Vítejte v Nechenu. Místě, které staří Řekové později pojmenovali Hierakonpolis, město Sokola. Kolem roku 3500 před naším letopočtem to už nebyla jen další roztroušená osada s pár blátivými chýšemi. Byla to ohromující, pulzující a rušná metropole. První skutečné město v celém údolí Nilu, které se táhlo na kilometry daleko podél okraje záplavové oblasti. Zdejší ulice byly plné neustálého hluku, hustého kouře specí a pachu potu a dobytka. Archeologové zde dokonce učinili objev, který překvapil celý akademický svět. Našli tu vůbec první průmyslové pivovary v lidské historii. Tyto obří, žárem rozpálené hliněné kádě, zakopané částečně v zemi, dokázali vyprodukovat stovky litrů hustého, zakaleného a vysoce výživného piva denně. Pivo tu tehdy nebylo jen nápojem pro večerní zábavu. Bylo to základní palivo přežití. Tekutý chléb, který poskytoval nezbytné kalorie a čistou tekutinu v prostředí, kde voda z Nilu mohla být smrtelně nebezpečná. Byla to také platidla pro dělníky a nesporný symbol bohatství, který mohl vlastnit a kontrolovat jen někdo s ohromnou mocí a rozsáhlými zdroji. A touto absolutní mocí disponovali místní vládci. Tito mocní muži, takzvaní králové Sokola, si začali nárokovat nejen půdu a lidi, kteří na ní pracovali, ale i přímé spojení s božským světem, konkrétně s obávaným bohem nebes, Horem. Ale abyste skutečně pochopili tu absolutní, děsivou a temnou velikost jejich moci, nesmíme se dívat na to, jak tito vládci žili, ale na to, s čím se nechali pohřbívat. Na okraji města Sokola objevili vědci elitní hřbitov, dnes známý pod archeologickým označením HK6. To, co tam v horkém písku našli, předčilo i ty nejdivočejší fantazie o pravěkém Egyptě. Tito brzký vládci se totiž nespokojili s tím, že si do posmrtného života odnesou jen zlato, smrtící zbraně a tu nejluxusnější keramiku. Oni chtěli celému světu a hlavně bohům dokázat, že mají absolutní, nespochybnitelnou vládu nad samotným chaosem a divokou, neskrotnou přírodou. Kolem masivních královských hrobek totiž badatelé odkryli pečlivě uložené a naaranžované kostry zvířat. A nešlo o žádná domácí zvířata nebo hospodářský dobytek. Byli tam obrovští afričtí sloni, draví krokodýly, paviáni, rysy, leopardi a dokonce i ti nejobávanější zabijáci celého Nilu,
obří a agresivní hroši. Vládci Hierakonpolise si zde uprostřed pouště vybudovali něco, co bychom dnes s nadsázkou mohli nazvat úplně prvním královským zoologickým parkem na světě. Ale účel tohoto bizarního parku nebyl pro pobavení veřejnosti. Tato nesmírně nebezpečná stvoření byla chována v zajetí. A když mocný vládce zemřel, byla tato nádherná zvířata rituálně zabita a pohřbena do pískových jam spolu s ním. Proč by někdo vynaložil takové nadlidské úsilí, riskoval životy stovek mužů na to, aby chytil živého slona nebo rozuřeného hrocha? Odpověď leží hluboko v psychologii rodícího se Egypta. V tomto drsném a nepředvídatelném světě představovala divoká zvěř neskrotný, děsivý chaos, který neustále ohrožoval křehký lidský život, úrodu a celou civilizaci. Král, který dokázal tohoto slona nebo hrocha chytit, spoutat ho a nakonec obětovat, prokazoval něco víc než jen sílu. Prokazoval, že je mocnější než samotný chaos, že on je tím jediným božským garantem a udržovatelem vesmírného řádu. Tento hluboký a naprosto klíčový koncept, nekonečný boj řádu proti chaosu, který starověcí Egypťané později nazývali Maat, se stal naprostým základním kamenem celé faraonské ideologie na další 3000 let. Všechno to začalo tady, obětováním zvířat v městě Sokola. A když mluvíme o umění a zobrazení této neomezené moci, Hierakonpolis ukrývá ještě jeden absolutní světový unikát – slavnou hrobku číslo 100. Toto je vůbec nejstarší známá malovaná hrobka v celé historii Egypta. Když první archeologové vstoupili do této temné podzemní komory, objevili stěny pokryté fascinujícími barevnými malbami na bílé omítce. Tyto malby zachycovaly obrovské srpy připomínající lodě s mnoha vesly, plující po Nilu, dramatické lovecké scény a divoká zvířata. Ale ten absolutně nejdůležitější a nejzáhadnější výjev na této prastaré stěně ukazuje muže, hrdinu, který stojí vzpřímeně a doslova holýma rukama krotí a dusí dva zuřivé lvy po svých bocích. Je to naprosto klasický a prastarý motiv pána zvířat, symbol, který ukazuje, jak se kultura tehdejšího Egypta už tehdy silně inspirovala a prolínala z mýty z daleké Mezopotámie. Vládce tu není zobrazen jako obyčejný člověk, je to nadčlověk, bůh kráčející po zemi. Moc těchto předdynastických protofaraonů ale nekončila jen u zvířat. Byla to nesmírně krvavá a temná doba a absolutní loajalita se vyžadovala i za hrob. Archeologické nálezy ze hřbitova HK6 ukazují mrazivé a nespochybnitelné důkazy o krutých lidských obětech. Mnozí elitní služebníci, trpaslíci a pravděpodobně i váleční zajatci byli po smrti svého krále brutálně popraveni, často podříznutím hrdla a pečlivě uloženi kolem jeho ústřední hrobky. Jejich úkolem bylo provázet a sloužit svému pánovi v temném, studeném a neznámém podsvětí. Byla to doba syrové, fyzické síly, kde se moc měřila úderem palcátu, prolitou krví a velikostí hrobky. Předdynastický Egypt se rychle stával dravou, krutou a vysoce organizovanou válečnou mašinérií, která neodvratně směřovala k jedinému cíli – krvavému sjednocení celého nilského údolí pod vládou jediného muže. Ale příběh vzniku mocného Egypta zdaleka není jen jednostranným příběhem bezohledných válečníků, krve prolití a zabíjení divoké zvěře. Je tu ještě jedna, mnohem subtilnější, historiky často naprosto ignorovaná, avšak absolutně klíčová polovina celého tohoto obrovského příběhu. Kdo vlastně udržoval složitou společnost a ekonomiku pohromadě, když se muži vydávali na válečné výpravy? Jaká byla v tomto nelítostném, drsném a silně maskulinním světě egyptského pravěku skutečná role žen? Pokud si myslíte, že byly jen pasivními stíny a matkami rodícími děti v pozadí, připravte se na další obrovské překvapení. Ženy předdynastického Egypta totiž skrývají tajemství, která mění vše, co jsme si dosud mysleli. Když se dnes podíváme na historii velkých civilizací, často je to jen nekonečný seznam králů, vojevůdců a dobyvatelů. Historie psaná mečem a muži. Ale v předdynastickém Egyptě
byla realita mnohem komplexnější a mystičtější. Zapomeňte na obraz pasivní ženy krčící se v temném rohu chýše. Ženy v kultuře Nakáda zastávaly role, ze kterých dodnes mrazí svou posvátnou důležitostí. Zatímco muži s palcáty dobývali nová území a lovili divoká zvířata, byly to právě ženy, kdo udržoval nesmírně křehkou strukturu rané společnosti pohromadě. A jejich moc nebyla jen ekonomická, spočívající ve tkaní lnu a správě obrovských sýpek, které znamenaly přežití v dobách neúrody. Jejich skutečná absolutní moc byla magická a duchovní. V archeologických vrstvách kultury Nakáda nacházejí badatelé stovky fascinujících, štíhlých sošek spálené hlíny a slonoviny. Jsou to ženské postavy. Nemají detailní rysy tváře, ale mají jednu naprosto charakteristickou pózu. Stojí vzpřímeně a jejich obě paže jsou ladně a dramaticky zvednuté vysoko nad hlavu, s dlaněmi zahnutými dovnitř. Vypadají jako obří ptačí křídla nebo mohutné rohy posvátné krávy. Kdo jsou tyto ženy? Nejsou to obyčejné vesničanky. Vědci se dnes domnívají, že tyto sošky představují mocné šamanky, kněžky, nebo dokonce úplně první stělesnění bohyní, které vítají vycházející slunce a pomáhají duším mrtvých bezpečně přejít do posmrtného života. Tyto ženy s ptačími pažemi sloužily jako jediný most mezi světem živých a tajemným světem bohů a duchů. Byly to ony, kdo znal tajemství léčivých bylin, kdo ovládal rituály zrození a kdo rituálně oplakával mrtvé. Navíc mnoho náznaků z tohoto pravěkého období ukazuje na to, že krevní linie a samotná legitimita moci se v Egyptě pravděpodobně přenášela přes ženy. Faraoni pozdějších dynastií často zoufale potřebovali královskou manželku z té správné pokrevní linie, aby vůbec mohli legitimně usednout na trůn. Tento posvátný, nezlomný koncept královské krve, pramenící z lůna ženy, má své nejhlubší kořeny právě zde, v temném a mystickém předdynastickém období. Král mohl mít obrovskou armádu, ale bez spirituálního a pokrevního požehnání žen byla jeho moc jen prázdnou skořápkou. Ale jak se společnost stávala stále složitější, jak populace na březích Nilu obrovsky rostla a obchodní karavany přivážely luxusní zboží z daleké Asie, fyzická i magická moc přestávaly stačit. Vznikl obrovský problém. Jak může jeden vůdce sídlící v městě Sokola kontrolovat daně, obilí a armádu v osadách vzdálených stovky kilometrů? Paměť lidí selhává a slova vyřčená do větru odnese čas. Potřebovali něco trvalého, něco, co dokáže porazit samotnou smrt a zapomnění. A tak se přesouváme na další magické místo, na posvátné pohřebiště zvané Abydos. Zde, v hlubokém písku, byla objevena hrobka, která navždy změnila dějiny lidstva. Archeologové ji suše označují jako hrobku Újok. Patřila panovníkovi, kterého dnes známe pod mýtickým a hrůzostrašným jménem Král Štír I. Když tuto masivní cihlovou hrobku badatelé vykopali, zjistili, že byla neuvěřitelně bohatá. Král Štír si na cestu na onen svět nenechal přinést jen trochu piva. Jeho hrobka obsahovala stovky keramických džbánů, které byly původně naplněny vysoce kvalitním vínem, dovezeným přes poušť až z dalekého Kanánu, z dnešního území Izraele a Palestiny. Už toto samo o sobě ukazuje na nepředstavitelnou ekonomickou sílu. Ale to absolutně nejcennější se skrývalo v prachu na podlaze. Mezi džbány a osobními věcmi krále našli archeologové malé, nenápadné obdélníkové štítky, vyrobené z kosti a slonoviny. Na každém z těchto malých štítků, z nichž každý měl malou dírku na provlečení provázku, byly vyryty nepatrné, ale velmi jasné a organizované symboly. Ptáci, stromy, hadi, sloni a hory. Na první pohled by se mohlo zdát, že jde jen o hezké obrázky. Ale to by byl obrovský, fatální omyl. Tito malí slonovinoví ptáčci a hadi na štítcích představují něco, co naprosto otřáslo vším, co jsme si mysleli o vývoji lidského intelektu. Byli to totiž předchůdci egyptských hieroglyfů, jedno z vůbec nejstarších známých písem v celé lidské historii, staré více než 5200 let. A co bylo na těchto štítcích napsáno?
Nečekejte žádné hluboké básně o lásce ani epické příběhy o bozích. Texty na těchto štítcích byly čistě a chladně byrokratické. Znamenaly názvy měst, ze kterých pocházel olej nebo víno, odvedené jako daň panovníkovi, nebo jména konkrétních královských úředníků a statků. První písmo na březích Nilu tak nevzniklo z potřeby vyprávět příběhy. Vzniklo z chladné, pragmatické a absolutní potřeby kontrolovat bohatství, evidovat obrovský majetek a upevnit administrativní moc krále nad celým územím. Král Štír I. nepotřeboval palcát, aby věděl, co mu patří. Měl to černé na bílém, vyryté ve slonovině. Tyto malé štítky z Abydosu fungovaly jako magická zbraň byrokracie. Slovo se stalo kamenem a králova vůle mohla od nynějška cestovat tisíce kilometrů a přežít staletí. Objev písma v Abydosu byl posledním rozhodujícím hřebíkem do rakve pravěku. Nástroje pro vytvoření impéria, zemědělství, mocenská hierarchie náboženství a nyní i písmo byly kompletní. Scéna byla dokonale připravena na absolutní a brutální finále. Na scénu měl vstoupit muž, který měl tyto dva rozdělené světy, bohatý sever a agresivní jih, spojit do jediné neporazitelné entity. Všechno, co se dělo po staletí, boje o moc v městě Sokola, akumulace bohatství, objev písma a kruté rituály, to všechno nevyhnutelně směřovalo k jedinému obrovskému konfliktu. Starověký Egypt byl tehdy stále rozdělen na dvě zcela odlišné země. Na jihu, v drsném a horkém horním Egyptě, sídlili agresivní válečníci z úzkého údolí Nilu. Na severu, v dolním Egyptě, v rozlehlé zelené a bažinaté deltě Nilu, žila odlišná, více kosmopolitní společnost, zaměřená na zemědělství a námořní obchod s Blízkým východem. Tyto dva světy nemohly dlouho existovat vedle sebe, aniž by jeden nepohltil druhý. Kolem roku 3150 před naším letopočtem se na jihu objevil vládce, jehož jméno dodnes vzbuzuje respekt a mrazivou úctu. Jmenoval se Narmer. A tento muž se rozhodl, že už nebude jen jedním z mnoha lokálních králů. Rozhodl se, že si podmaní úplně všechno. Vše, co o tomto klíčovém okamžiku lidských dějin s jistotou víme, je vytesáno do jednoho jediného kusu zelené břidlice, který archeologové našli právě v prachu a ruinách starého města Sokola. Tento artefakt, známý po celém světě jako Narmerova paleta, je pravděpodobně tím absolutně nejdůležitějším historickým dokumentem, jaký byl kdy v Egyptě objeven. Není to jen obyčejné umělecké dílo, je to brutální, sebevědomý a naprosto jasný politický manifest. Když se na Narmerovu paletu podíváte z jedné strany, uvidíte krále Narmera v nadživotní velikosti. Na hlavě má vysokou bílou korunu ve tvaru kuželky, prastarý symbol horního Egypta. V jedné ruce svírá obávaný kamenný palcát a druhou rukou drží za vlasy klečícího poraženého nepřítele ze severu. Je to zmrazený okamžik těsně před smrtícím úderem. Král tu stojí jako nezastavitelná přírodní síla, jako stělesnění samotného boha Nebeshóra, který mu shora žehná. Pod jeho nohama leží nahá a pokroucená těla poražených nepřátel. Ale pak těžkou kamennou paletu otočíte a vidíte něco ještě více ohromujícího. Král Narmer tu pochoduje v triumfálním pomalém průvodu. Před ním leží v úhledných řadách těla jeho popravených nepřátel se svázanýma rukama a uťatýma hlavami umístěnýma přesně mezi jejich nohama. Je to chladná, organizovaná ukázka absolutní a drtivé porážky. Ale to nejdůležitější je na Narmerově hlavě. Už nemá jen bílou korunu jihu. Má na sobě i červenou spirálovitou korunu dolního Egypta. Poprvé v dějinách celého lidstva si jeden muž nasadil obě koruny. Jich definitivně a krvavě dobil sever. A aby toho nebylo málo, pod tímto triumfálním průvodem je vyrytý hluboce symbolický výjev. Dva muži tam pomocí silných provazů krotí a splétají dohromady dlouhé, hadí krky dvou mýtických šelem, takzvaných serpopardů, kříženců leoparda a hada. Toto násilné splétání cizích divokých krků je naprosto dokonalou metaforou pro to, co Narmer právě udělal. Násilím,
silou vůle a prolitou krví svázal dvě zcela odlišné a nezávislé země do jediné, neoddělitelné říše. Zrodil se sjednocený Egypt. Zrodila se první dynastie a Narmer se stal prvním skutečným faraonem v historii. Jeho triumf ale nebyl jen vojenským vítězstvím. Byl to samotný zrod státu tak, jak ho chápeme dnes. Aby tuto obrovskou nově sjednocenou říši udržel pohromadě a pod kontrolou, udělal Narmer geniální strategický tah. Nechtěl vládnout z dalekého jihu. Přesunul své hlavní město přímo na hranici mezi oběma zeměmi, do oblasti dnešní Káhiry. Založil město Menofer neboli Memphis, slavné město bílých zdí, které se stalo byrokratickým a mocenským srdcem celého impéria na tisíce let. Zde, před branami Memphisu, naše cesta temným a záhadným předdynastickým obdobím končí. Z divokých lovců ze zelené Sahary, kteří přežili klimatickou apokalypsu a malovali plavce do jeskyní, přes první zemědělce v bažinách Badárí, kteří poprvé v historii lidstva uvěřili ve věčný život, až po tvrdé elitní válečníky z Nakády s jejich hrůznými zvířecími oběťmi a zázrakem písma. Došli jsme až na samotný práh zlatého věku. Když se teď po této dlouhé cestě znovu podíváte na ty obří dokonalé pyramidy v Gíze, už byste v nich nikdy neměli vidět jen hromady kamene, které zázrakem spadly z nebe nebo je postavili mimozemšťané. Uvidíte v nich výsledek tisíců let nepřetržitého, brutálního boje o přežití. Výsledek lidské adaptace, krvavých válek, šamanské magie, geniálních objevů a hluboké, neotřesitelné víry, že smrtí nic nekončí. Uvidíte, že pyramidy a faraoni se zlatými maskami rozhodně nejsou začátkem egyptského příběhu. Jsou pouze jeho grandiózním, velkolepým a slavným epilogem. Skutečný Egypt se zrodil v bahně, v potu, v prachu a v písku Sahary tisíciletí před nimi. Doufám, že tato naše společná dokumentární cesta změnila váš pohled na to, co vlastně starověký svět byl a odkud se vzala moc, která dodnes fascinuje celou planetu. A proto se vás na samotný závěr chci zeptat na jednu nesmírně důležitou věc. Napište mi dolů do komentářů. Myslíte si, že skutečné dějiny Egypta a vůbec celé lidské civilizace jsou ještě mnohem starší a temnější, než nás učí ve školách? Skrývá pod sebou ten nekonečný písek ještě hlubší tajemství o našem vlastním původu? Velmi se těším na všechny vaše myšlenky a historické debaty v komentářích pod videem. Děkuji vám za vaši pozornost a u dalšího odhalování skryté pravdy o naší minulosti. Na viděnou.